Přichází Kinder Joy, letní hit od Kinder. Tohle je Kinder Joy. Zachutná a pobaví tě. Zkrátka vajíčko, které tě překvapí. Porce lahodného mléčného a oříškového krému. Dvě křupavé kuličky se smetanou a kakaem. Nikdo neodolá chuti nového Kinder Joy. Vždycky najdu hračku a o to tady jde. Zkus nové Kinder Joy, super novinku. Letní Kinder Joy. Kinder Joy je tady, je to letní dobrota.